Tak, to bude tohle, to bude sranda. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska na velice speciálním místě jsme tady na sjezdovce kvůli tomuhle. Ukaž ten fit. Pojď, vol. Já se strašně rozsekám. Pokud mě sledujete na Instagramu nebo na druhém kanále, tak víte, že v prosinci jsem měl s klukama letět do Norska kvůli tomuhle bláznovi. To jsou, dámy a pánové, sněžné brusle od Thomsenu. Já jsem tam měl letět s tím, že jsem byl ale nemocný. Jo, měl jsem prostě 39 horečky, bylo to na prd a úplně jsme tam s Olim nezvládli prostě letět. No tak teď, bohužel teda bez Oliho, ale jsem tady, abych otestoval ty brusle, už jenom to na nich stát je zajímavý. Jdem na sjezdovku to otestovat a zapínám GoPro, protože věřím, že se dneska hodně rozsekám. Já jedu. Já už potřebuji nasít. Řekl bych, že Nikos má konkurenci na příštím místě. Ale je to cool. To je fakt jak mít prostě přaskáče, ale bruslit na to. Ukaž nám, co umíš. Jeď. Tak jeďte, hoši, jeďte, jedem, nemáme celý den. Ježiš. Jak to jde? Nemám helmu a to je chyba. Prosím vás, nelyžujte bez helmy. Já jsem dostatečně tvrdohlavej, takže já když spadnu, nic se nestane. Jedu! Jak na tom někdo může lyžovat jako lyžovat? Niko, vyzývám tě na vole mistrovství tohohle z toho kopytlice. Co to je? Mně se zlomí holeň z toho. Víš co, sedu na to! Tobě se to jede, vole. Hrozný. No tak jedu. Počkej. Ale já bych se taky zajezdil na bubech. Jako já bych fakt normálně šel na vlek. Ale platit za vlek, když se na tom teprve učím. I mean, máme kopec. To je dobrý docela. Jede se na tom se nějak na ležíka, nebo ne? Hele. Jo. Strašně mě bolí nohy z toho. Nebo jako ne z těch bruslí, ale z toho, jak to vycházím, že jo? Já chci na vlek. Wow. Hej, jemu se to jezdí. Brzdí. Ale už jsem se to trošku osvojil. Jo, vypadá to, že už... Protože jak tam není ta lyže vzadu, tak já můžu v klidu skočit a neřešit to, že si zadrhnu lyži, že jo? Dobré. Normálně... Fakt jako... Au. Hej, já jsem spadl tak na lopatku. Tak to mě je zle úplně z toho. Já bych na to fakt šel znova a úplně bych si jel ten krpál strmej. Bude se zrovna ještě dokdy třeba? Nevím. Půlka března? A tohle video je jakoby v rámci spolupráce, že jo, kterou jsem navázal vlastně s Thomsenem skrz Hopskej. A zároveň pro vás mám slevový kódík pro pořízení těchto z těch sněžných bruslí. Všechno vidíte aktuálně na obrazovce nebo v popisku videjka samozřejmě. S tím, že ano, tohle video je sponzorovaný, ale je to fakt prdel. A nevím o nikom, kdo by natáčel jako videa z toho na YouTube. Existuje nějaký český YouTuber, co točí o lyžích? Asi jo, možná jo, nevím. Takže schválně napište mi do komentářů, jestli bych měl někdy udělat druhý video z vleků, třeba i z nějakého většího, prostě zkusit se na tom naučit nějaký tričky, protože vím, že jakoby právě na tomhle tom Nikos teďka byl na tom mistrovství světa, nebo co to bylo, a ty typy na tom dával salto. Pokud se vám video líbilo, like, odběr, v popisku videjka máte odkaz na boty. Je to skvělý, je to úžasný, škoda, že jsem nemohl do toho Norska. Jo, to je svoboda, to je za ty fity.